Guten Abend, meine Freundin. Herr Jaroslav Pecka, guten Tag. Hi, díky máš. Hej, kam jdem, moši? Do Bavorovic. Do Bavorova. Za Trautenbergem. Za Trautenbergem do Bavorova pro hřiby. To máš řídí. Vepředu sedí Mahulena Hulerová. Naše dvorní bič. Tak jo. Tímto zdravíme Jirku Plušu. Našeho dalšího dvorního najebávače. Naší dvorní najebávačky. Jdeme z Tábora do Prahy, momentálně se nacházíme asi 20 kiláků od Českých Budějovic. Jo, má. Jdem po obchvatu. Ty vole, za náma Peugeot, která není vidět moc. A 371 XI. XI s dvojitým turbem a přeplňováním. A nestíhá naší. Jedna sedmičkou, naší Merivě. Jo. Pěčů. Tak jedem, vole. Máme kolečka i na střeše, v pohodě. Jo. Kolečka na střeše, jo. Pokud to jste ještě neviděli moji mámu, co dělá, ty vole, když rychle brzdím za nějakým autem, na prudce, vole, ona brzdí za mě, ona sedí na spoluřidičovi, ty vole, tak tam vždycky dupne tou nohou, ty vole, to je... Si myslíš, že řídí, jo, máme v autačku, ale... Ty vole, bacha, před náma nějaká kolize. Peugeot nás středil. Ty vole, no bohužel už jsme druhý, jo. Zavinil to tady týmový kolega, se mu vysypali náhradní pneumatiky a zbrzdil nás. Takže nic, u Trautenberga budeme trochu díl. Tady předjížděj, jde v pohodě. Jo. Tady mám předjíždět? Tady předjížděj. Tady klidně můžeš jít v tom jejich levým pruhu, tady se nikdo jezdí. To je 50 na 50. Jinak tohle video to bude jako černá skřítka, až se vysekáme. To je jediný, co vás zůstane. Zdravím, mám tě strašně moc rád. Fakt jsem nechtěl jezdit do toho pruhu naproti. Jestli se dneska do 6 hodin do večera nevrátím, tak tu večeři můžeš dát Filipovi. Tak jo. A co si koupíme, až přijedeme k Trautenbergovi? Tomáši, co si koupíš? Potřebujeme náhradní díly do Insigny, tady na Opla. Potřebujeme nový spoilery a taky tam potřebujeme nový turbo. Ale chci si taky koupit hlavně disky nový, než máme nějaký pátek, no. Ale to je jenom na auto, no a potom musím koupit třeba na kombi domů, na oběd, no zítra. Jo. A chci si koupit Ergin Max, Ergin Max pro asi 20 kg balení. Dobře. Ještě se tam Martina přijede koupit? Já bych si chtěl rád koupit chicken burger v KFCčku. Za náma je docela sračka auto. Chicken burger v KFCčku. Potom bych si potřeboval dojít k ušnímu, profouknout duši. Na to pravý blbě slyším. To není žádný nákup, ale no. To je pravý. Já říkal pravý. No, to je levý zprava, to je asi všechno, no. Já nic nepotřebuji, já mám jenom 40 korun, já si myslím, že to těch 40 korun dám jenom za toho ušního. Co ty, Kel, co si koupíš? Já boty. Boty? Kel totiž jede bosa, když jste si nevšimli. Má pytlíky, akorát igelitový na noze. Dobrý, no. Ale Jančiška Strocnova, ty vole, Trocnov. Jedem do Iggy? Jdem do Iggy? Do Mercury. Jo. Do Mercury, jo? Do Mercury pro Mercury. Na co? Pro Mercury. Ne. Freddie Mercury. Pro Freddie, no. Má docela protekční značku, ten nápad. Zase asfalt, ty vole. Tak jsme zpátky po pár smicích zase. Tak jak si užíváte trip, Martine? Já jsem posraný jak svině, ty vole. To je strašný. Ty se Honzi ještě, ty vole. Jo, Honza je v kufru, proto nic neříká, takže Honza bohužel během cesty nic nepoví. Už se nevešel prostě, no. Kel má přednostní právo. Ale Volvo za náma se stáhlo už asi radši. Vole, ten se nás bojí, vole. Tak bys to vysmykoval pořádně. Drifty, no. Tomáši, víš, jak se dostaneme do Mercury? No musíme jet jakoby na západ, na Pražský okruh a z Pražského okruhu to bylo přesně... Na Pražský okruh. Pojď, takže to máš tuší klesu. Na Barandov musíme. Barandovský most, ne? Barandovský most, No tak... pak kolem Černý věže a jsme v Mercury. Přes tunel Blanka, no. No, IG je vedle letní, ne? Já jsem tam právě byl na Kupát, no. Já taky.
S Václavákem má metrem. Ty vole. Já jsem šel pěšky, jo. Ne, vlastně vlakem, vystoupil jsem ve Vršovicích, šel jsem do Edenu na stadion a tam jsem šel pěšky pak na Letnou. Já šel trambusem. Na Letnou jsem si koupil dres Slávie, když jsem potom Edenu a šel jsem na Letnou. To je pohodě. Ty vole, Porsche to chcem, prej. To brzo vyděláme. Asteroid je v plusu teď. Ve velkým plusu. Kájo, řekni nám už něco. Řekni už něco nám. A co? A čeho se bojí? Já se taky bojí jako Martin a jako já. Moto Jirko tady, moto. Už tam budeme, Tomáši? To píči oranžová, no to už ne. Další porušení předpisů od Tomáše. Už tam budeme? Na chvíli. Na chvíli? Jsme projeli tím Baranovem. Ne, tak teď jsme na Pankráci, tady věznice. Na Pankráci. Věznice. 4hvězdičková věznice. Pojďme. A mají na každém pokoji výřivku svůj. Jo. Johnny, dejkáš ještě? Dobrý. Johnny žije, je to dobrý. Hradišťské. Důvod vaší cesty. Drží hubu. Bude tam papež František, prosím tě? Figi. Měl by tam být Josef, Franc. Jo, Franc Josef. Dělej, vole. Podívej, 2, 1, 3/4. Ne, já to ne, ty vole, jsem si viděl tady na tom parkovišti. Pěkný, samozřejmě se zabloudili. To je sufůzky. Tomášovi selhala navigace. Sufůrky. Kurva. Už tam bude? Ne, tamhle, vole. No jedem do prdele, ti to řeknu. Jdem do prdele. Jedem, vole. Kam vzal ten blinker? To nevím, kam jde. Ty vole. Dělej! Myslím, že tě slyšel. Slyšel. Chudák, ty vole. Už mu to nejede. Ale. Jsem třeba někdo otočil. Ty vole, tady. Co myslíš, tady to projedu? Jasně. Ale projedu. Ty vole. Vole, to byla díra jak do Austrálie. Tak, a už tam budem. A ty jdem do garáž? Kurva, to věděl. 2 hodiny zdarma, 3 hodiny na sektoru. Tak tady budeme hodinu 59 minut. Jo. A 9 Teď sekund. podle tady nezaparkujeme, že tady vůbec nebude místo. Ty vole, tady je místa 3 prdele, vole, věř mi, já to znám. Já to v Brně znám. Tvoje mašina, chuda, to čum, vole, skládačka stará. Ty krávo, zlutý kolo. Ty vole. Hej Johnny, žiješ ještě? Dobrý, že? Já už vím, kam přichází ty ztracený díly, ty vole. Když Jo. někdo vždycky ukradne nějaký auto. Tady to končí, no. To tady nezaparkuje, tomu nevěřím. Tomáši, tady to bude již tak lísteček tady. Ty vole, už tady vidím místo, vole. Parking, Tomáš parkuje. Až už slyšíte ránu, tak to určitě nenaboural. To mi akorát kručí v břiše. Jo, mám kručí v břiše. Že máme hlad. Tak jo, jsme na místě. Tak jsme zpátky. Jsme někde v nějakém středisku obřím nákupním. Tam máme nějaký obchod gatě, vole, jo, nevím, co můžu mít. Gatě, vole, tam asi budou mít gatě. Hele, Patího a Vejdo, ty vole, CCC. CCC, už jsme v CCC. Uvidíme, co dál. Martin si vybral nový boty. Jde zkusit. Pak na to sedu, vole, tohle už nechci, vole, jsem strašně sráčel, vole, tyhle. To jo, Air Maxi, vole, strašný sráče. Takže Martin je zpátky se svýma novejma botama. Aha, zavazovat to ani... Proč? Zavazovat to ani nebudu. Ty vole jsou dobrý, ale fakt jsou elitní, se mi líbí, vole. Taky líbí, ale já se vezmu. Vezmi je, kolik stojí, koliko stojí. To je 100 000 euro. Co na to říkáš, Tomáši? No tak jako jo. To je kunda. Jo, vole. Já myslím, že můžeš v nich i na pole, ty vole. Klidně. Si koupil nechceme ponožky, ty vole. CCčko, vole, nic a valíme kam? Kam valíme? 11:35 valíme do gatí. Do geta jdeme. S Martinem, jsem si vybral nějaký nový věci s Martinem. Vám, že budu slyšet víc, než co mám teď. Pěkný věci. Ale jsou fakt super, jo. Vodní policie, já jsem vodní policie, jo. Když ti to vyberu, tak budeš prostě vypadat dobře.
možná, ale... Asi jsi jistý, že jsem předtím nevypadal líp? Ty vole, já myslím, že to je dobrý, ne? Jo. Já to vezmu, no. Tak jako, no vem to, ty vole, to jdeš frérochu, to je fakt něco líbí. Máme nakoupeno. Skoupil jsem si všechno, co mi Martin poradil. Teď budeme oblíkat Martina, že jo? Budeme oblíkat mě, aha. Pak to má. A pak to má. Já bych to viděl na C'čko, Na C'čko, no. Cože? C'čku tě obleče. Cáčko, to nemám rád, no. Ty vole, no. Počkáme, až přijde Kel a půjdeme na to. Cáčko na mě mají moc moderní věci, já jsem takový. A kam tě vedle, vole. Už konečně můžeme jít. No. Tak jo, Cáčko. Počkej, tady vždycky bychom mohli i na to, na lanovku, na to, ne? Tady není vůbec ty Ale tady je oblečem Martina, on potřebuje nový věci, že jo? no, mám všechno starý. Jo, jdeme, Cáčko, tam mají dobrý věci, bo. Dobrý, opravdu dobrý. To jsem den? No, jasně. Tak jo, Martin je ready, už má svý nový věci. Martin, chystáš se na velkou proměnu? Ty vole. Jo. Tak jo, tak pojď. Pak bude Tomáš následovat. Já už mám oblečení. Martin prošel generální proměnu. Martin, ukaž se nám, takhle byl. Martin, ty vole, ty vypadáš jak z mafie. Ale docela ti to sluší. Jo, docela jo. Tak vezme si takové čepice. Mohl často, hodně často by se mohl si nabitej. Je to dost dobré. Co boty tak od tomu ještě? Air Maxis? Air Maxis si k tomu ladí hodně. Táta? Třeba bez farmářky k tomu. Nic tam a má je tam. Počkej. Dobré. Spek. Kde máš baseballku? Russian Mafia. Jo. Pojď, brácho, pojď. Guten Tag, meine Freundin. Dále. Tak jsme zase v garážích. Tam jdem teď. To byl parádní start. Je to těžký nastartovat raketoplán bez prdele. Fakt těžký. To vrzlo. Ty vole. Pěkně to hvízdlo, ty vole. Kam jdem? Jakmile spolupracuje s Pojka Plane, tak to občas břeh. Kam jdem? Ale jdeme do Ostravy na žirafy. Ty vole, takhle rychle se nesmíš v garáži. To je někde napsaný nebo co? Policist! Policist! No, No, teď se natočil, či bude? půjdě. Sedlo, kam jdem? Kam jdem? Aha, dobře. Ale zguté. Johnny, v pohodě? Dobrý, Johnny je v pohodě. Už tam budem? Jo! Kam jdem, Martina? Tady jsme. Tady věznice, bankrát. Tady je pankrát. Ty vole, Na bankráci. Kundy! Na malém vršíčku stojí pěkný stromořadí. Na bankráci. Na malém vršíčku stojí pěkný stromořadí. Pamilujte, pošpásujte, ale lásku jim neslibujte. Tak to nevadí. Hej, Andreju, zdar! Kurva! IP Pavlova. Už tam budem? Jo? Kam jdem? Jako třikrát se mě to zeptal, ty vole. Piči, vole. Třikrát to tebe kýmne. Next to me. Učil táta tady stojí na vodítku. Učil táta na vodítku. Smrdě, vole.
facku, to čurá. Jeden pro sušenku. Tomáši, nesměš to. Nedošáhneš, ty vole. Nes to. Ty vole, musíš přeparkovat. A? Dobrý, dík. Jo, takhle asi ne. Pěkný. Vypak. To je zima, vole. Ještě nahoře. Tak, jsme v našem To si palce. dáš prdel, ty, tady není výtah. Ty vole. To jdem dolů, vole, Jardo. Ty vole, tady je to parádní, tady je výtah. Nikdo tu není, nikdo tě tu neruší. Je tady výtah. Jako domáce. Tak, už sežral asi 16 řízek. To si neměl říkat, ty vole. Kolik to sežrala už? 4 kousky toho kuřecí prsní, pak měla dalších 6 křidílek, asi 3 stehna, 2 velký hranolky a tady má ještě ten nějaký vrép, jo, koukej, jak je to velký, jo. Jo, a to sežrala sama, jo, holka. Až smart ale měla. Jinak si všichni 3 dáváme teda z jednoho kelímku, takový mix. Mix. Pepsi je to říznutá merindou. Pardon. Tomáši jako doma. A pak tě jdeme oblíct, Tomáši, jo. Jedinej nemáš outfit. Nemám. Brzo bude. Máš ty kuře? Mám si kuře, no. Prdele, vole. Díky, Pel. Díky. Na to jsme normální vlastně. Tak jo, tak jsme v CAčku, jdeme oblíknout Tomáše. Tak vyvedeme. Tomáš už jde na svůj nový outfit. Teď to vidíme my. Jsme mu vybrali my, Ty kalendál říkal, že nezaru, já jsem. takže je tohle Co velký, vole. původní outfit. Teď bude následující outfit. Tak. Tady máme Tomáše po proměně. Tomáši, ukaj se. Tomáš má ligový frérský věci, ještě vestu. Ty král. Fešák. Velký fešák, ukaž kožený kalhoty. Pojď se projít, někdo tu není. Koupíš to? Ty jsi fakt zasnul. Ty vole, to si děláte ze mě prdel, ty vole. Já paří do hajzlu. Valíme dom, máme všechno nakoupený. I wanna scream and shout. Martine, co jsi skoupil, pověs nám. Já jsem si koupil Cezar Brothers, teda Brazer. Cezar Brothers. Tomáš si koupil? Tomáši, co Kurva do prdele, jaký mamut mi tam jede. Tomáši, nechtěl bys nám prostě říct, co jsi skoupil? No tak 20 balení toho Arginmaxu. Jsme se domluvili, nebo jak jsem říkal. Novej fuk na tu Merivu neměli. A poloboty pořádný, aby jsem mohl tancovat na maturáčku. Abych to tam rozjel. A ne jako v pátek, kdy jsem se válel o žrlej. Jasně, chápem, no. Co jsi skoupila ty, Kel? Že jsem si koupila kalhoty No, kalhotky dál. a šál, aby mi nebyla zima. Jo. To je A boty? všechno. Ne, to jsem se nekoupila. Bo ty si Kel nekoupila, že je pořád bosa. No nic, no na hovno. Co, Johnny, žiješ? Žije, je to dobrý. Johnny žije, je to dobrý. Můžeme valit domů, no. Jinak dobrý trip, příště vyrazíme určitě zase. Myslím, že jsme neudělali ostudu nikde, že se nám nikdo nesmál. Že, Martina? Cože já furt neslyšel do ucha, jsem si měl jít trochu okolo uši, jo. Fex, vole. Máme novou káru, čuráku. Zdraví vás. Kokot je bas. A druhý kokot. A třetí kokot řídí. A třetí kokot. Pozdrav do zrcátka. A čtvrtá kokotnice sedí vepředu. Takže teď máme hotovo a jedem kam? Do gymu. Jedem do gymu. Tam a pro bramburky. Do gymu a pro bramburky. Pytel brambor z chousníka prostě. Fitness lifestyle.
Cheat day. Everyday. Brothers, dneska jsem si dal. Brothers, to je food porn. Brothers, to je food porn. Musím to vypotit. Teda. Jo, Takže. Johnny, jedeš s náma? Johnny! Johnny neposlouchá. Johnny je asi mrtvý. No nic, byl to parádní den. Parádní den. Motherfucker, I'm awesome. A příště budeme zase natáčet. Příště je trip do Prahy. Jako nás, oni, jako nás.